Čus, je z naši videa a dneska tady máme další videjko z Robloxu a dneska lidi si společně zahrajeme Space Mining Simulator, což je v podstatě takovej mining simulator akorát ve vesmíru. Momentálně jsme asi někde na planetě Mars, nebo já v podstatě nevím, máme tady takovouhle vesmírnou základnu a jak si můžete všimnout, všude kolem nás jsou nějaký orečka, nějaký věci, co můžeme minovat. A vypadá to vážně luxusně. Je to teda sice konkrétně asi za 20 robuxů, ale nicméně na to, jak to vypadá, je to fakt super. A fakt se těším, až to bude třeba i pro víc lidí jako ve stylu, že to bude za, že to bude free to play, tak si aspoň to může zahrát víc lidí samozřejmě. Ale musím říct, že to fakt vypadá luxusně. Tady koukám, jsou nějaký ještě lidi, OK, jo dobrý. Jsem si myslel, že jsou mimozemšťani, ale nevadí. Nicméně lidi, pokud se vám bude velikou líbit a chcete pokračování s tímhletý minihry, napište mi to do komentářů a pokud tady bude fakt 500 likeů, bude to vážně super a pokračování určitě bude. Nicméně, jdeme se do toho dát. My tady máme takovouhle malinkatou pistolku, vidíte ji takový, máme samozřejmě malinkatýho padáčka a malinkatou pistolku, vidíte ji. To je takový náš laser, který můžeme minovat, který si potom můžeme upgradeovat. Zároveň vidíte, že máme baťůžek, který si taky můžeme upgradeovat a potom tady máme zároveň i shop, to je ten na Robuxy, to ne. A tím se portneme samozřejmě na spawn. No, dobrý, jdeme se do toho dát, mám samozřejmě na začátek, že jo, 10 kapacitu, takže to je pěkně na prd. A když budeme držet takhle u nějakého toho kamene nebo nějakého orečka, tak v podstatě budeme minovat. Dobrý, já jsem teďko namajnoval nějaký věci, tady mám, koukám, že sell ore můžu dát a my jsme prodali, mám teďko dát 20 doláčů, 20 kreditů můžeme spíš říkat, protože oni to jsou spíš kredity, že jo, než jakože doláče. Tak, tady vezmeme další. Mars rok, jo, koukám, že fakt jsme na Marsu, ty kráso. Já jsem si myslel, že jsme někde jako máme někde nějaký random planetě, ale my jsme fakt na Marsu. To je pěkně dobrý. Se mi docela hodně líbí. No, nicméně, můžu, já můžu na takovouhle dálku vysávat ten kámen. To je hodně dobrý. To se mi hodně líbí, počkejte lidi. Mám ho celý. Dobrý, zničili jsme ho. A já se jdu rovnou kouknout, protože už mám momentálně 40 doláčů. Jdeme se kouknout na nějaký ty shopy. Tady upgrade suit si můžeme upgradeovat. Oh, to si děláš srandu, wow, to si takhle můžeme upgradeovat náš oblek? Tak to je mega. Tohle je za 700 kreditů, to bychom popravdě možná dneska ještě mohli dosáhnout. Dobře, mining tool lidi. Tenhle stojí stováka. Potom tady za 5 kilo, 1500, to už si tady do asi dát nemůžem. A tady to, co máme starter pack, za 50 doláčů mám tady pack, který má 25 těch, 25 slotů. Já si myslím, že bychom to možná mohli ještě dneska dát. Oh! Wow. To je nějaký meteorit, získal jsem nějaký shard. Zajímavý lidi. Hodně zajímavý. Tady jsme teďko vysáli nějaký taky meteorit, který má ale hodnotu 2. Takže v podstatě my bychom teďko mohli získat víc peněz. 20 doláčů jsme získali, už mám 60 a my si jdeme rovnou upgradeovat ten náš baťůžek. Tak, dám si tenhle purchase equipped a máme nějaký velký baťoch, máme s kapacitou 25, to se mi docela dost líbí. Tak, vezmeme to rovnou tady odsud, protože tady máme teda hodnotu 2, to se prostě krásně hodí a bude to fajn a tam koukám, že už nějaký světelkující kámen, schválně zkusíme, jestli ho můžeme vydolovat, to by mě teďko celkem zajímalo, hele, value 2, můžeme taky, má hodnotu 2, to není vůbec špatný, teďko popravdě budeme dostat už dost velký peníze, když si v podstatě vezmete to, že já teďko kopu co to je tady to? Nějaký auto? Já teďko kopu věci, za který dostanu vlastně dvojnásobnou hodnotu, tak to bude prostě super. Only tříhvězdičkový tool, aha, takže na tohle potřebujeme tříhvězdičkový ten mining pistol, což je momentálně teďko škoda, že ho nemáme. Ale nevadí, dostaneme se k tomu, dneska ho sice mít nebudeme, to dvouhvězdičkový potřebujeme. Dneska ho sice nemáme, ale určitě ho získáme někdy příště. OK, vrátíme se zpátky. Prodáme tyhle ty věci, máme 45 doláčů, protože jsem sebral ještě nějaký věci, které nebyly za 2 doláče, velká škoda, ale prostě jsem žádný nenašel, nevím jak to mám, hej, cápek mi to vyžral, běž do háje, on má ale nějaký ty kráso tady,
co to je? Hoverboard to byl, nebo co to bylo? A už se taky těším, až budu mít hoverboard, ty krásno, to bude pěkný. Dobrý. Kde mám zbírat další věci? Tady máme další věc za 2 coiny. Oh, what? To vypadá jak mimozemštěj, ty kráso. Se docela bojím, abych se přiznal. Ale nevadí. To doufám, že taky jednou získám takovýhle autíčka. Dobrý, tady máme další věc za 2 coiny, takže to rychle seberem. Já si na vás hezky ušetřím na ty věci, ty kráso. To bude ještě... Bude to si se nějakou dobu trvat, ale bude to za chviličku, si myslím. Tam máme nějaký věci. Jo, tady máme něco za 2 doláče, no, za 2 coiníky. Takže to rychle seber. A ještě si seberu tady z tohohle třeba jeden, že jo. A ano, chci se portnout zpátky do bajsky a prodat to. 49, máme 104 dolarů, myslím si, že to si můžeme koupit další... mining tool, nebo vylepšený mining tool. A jo. Nice. To se hodí. A dobře, v tom případě nice. On to vysává 5 za sekundu, to je dobré. Takže v tom případě já budu teďko tyjo minovat 2x, nebo ani ne, 5x rychleji než dosud. To se hodí lidi. Tohle to chci. Pojď sem. Dích tu 2 mám? 2hvězdičkovej tu mám, ne lidi, ne? Tak prý evidentně nemám. To tím pádem nevím, jak mám sebrat, ale ani. To se asi dozvíme někdy příště, ale nevím, kdy popravdě, protože já to chci teď. Prosím. A nejsou tady ani žádný věci, co bych mohl já sám kopat. Jenom tady jsou věci, jakože tady jsou ty základní kameny, to se mi fakt jako kopat teďko nechce, ale jako co mám dělat. Nic jiného mi zbývá. Koukám, že tady snad budou nějaký ty vozidla, nebo já nevím, počkat. Sell ore, teleport. Tam mám nějaký vozidla možná, počkej, co tady, a glowing, nice, to beru. To se hodí. Já ty vozidla lidi chci, já už chci mít vozidlo, to je možná ten Ribbert? Já nevím. Doufám, že na to přijdem celkem brzy, ale uvidíme, jak to ještě dopadne. Tak, tady mám nějaký věci, toto nemůžeme, toho bychom mohli, takže taky vezmeme. A ještě tady tohoto vezmu, nice Mars Rock a vrátíme se zpátky. Tak, jdem se kouknout, kolik stojí teda další backpack, protože by mě to celkem zajímalo, potřebujeme ho celkem dost upgradenout. Stojí 100, aha, proč jsem si já teda nekoupil, i když teda, no, 300 to už nedám. Dobrý, v tom případě mám teda zase vylepšený backpack a my můžeme jít zase tady momentálně někam huntit a budeme zase získávat daleko víc peněz. To je dobrý, mně se to líbí. Já mám během chvilky úplně plný backpack lidi, co to je sakra, ale také aspoň mám dalšího padíka, že jo, to je nádhera. Dobrý, tohle to vem, nádhera, co máme tady, to beru taky, pohodka. Tohle to nemůžeme, můžeme samozřejmě tohle. A co máme tady, počkej, na dálku to furt, a už to můžu sezbírat, dobré, tohle to taky můžeme sezbírat. Počkám si, nádhera, vrátím se zpátky. 68 dolarů. Spokojenost sama. Počkat, mě tak napadá, že za 100 jsme si popravdě, ne, nemohli za 100, to je za 700. Já už jsem si myslel, že za 100 si můžu upgradeovat ten můj suit, ale tak nevadí, každý se prostě nějak jako splete, že jo, víte co. Teď jsem se koukal a že prej až za 500 dolarů si můžeme koupit vylepšený blaster, který je takovej, že vlastně má tady ty 2 hvězdičky. Ale to bude teda celkem dost dlouho trvat, abych se přiznal, protože přece jenom tady jsou úplně normální věci a já nemůžu skoro vůbec tady minovat, jo. Což je pěkně na prd, abych se přiznal, haha, už mám zase plný backpack. Na 300 dolarech si asi koupíme nějaký lepší backpack, protože když jsem koukal, teda za 300 doláčů je za jeden lepší. Ten si určitě vezmeme, jenom uvidíme, co a jak s tím jako dokážeme, no, uvidíme. Jako jestli vůbec nějak budu moct něco nabrat. Hele, to já asi nikam dál nepůjdu, já budu teď brát tady za těch 50. A budu to normálně prodávat, protože
Je to takový rychlý. Dobrý, já už mám teda 300, takže bychom si mohli jít koupit teda ten vylepšený backpack, který má teda hodnotu 300, pokud se nemýlím. Aha. Jo, to je on. Já jsem si myslel, oh, já už jsem se lidi lek, že to je tady ten, ale pak jsem si splet, že to je jakože za 1500. Dobrý, nesplet jsem se, je to teda o tom, že má teda kapacitu 100 a má stál teda 300. Takže jsem to měl v podstatě jakoby v pořádku. Nevadí. Já teďko, oh, co to je, krystal nějaký? WTF, krystal, který mi jen tak sám od sebe přidá $60. Hej lidi, já to beru, tohle já beru. Tohle se mi líbí, haha. OK, dobrý, co tady máme dál, sebereme nějaký věci, co se nám tady takhle krásně jenom takhle válej. A hned potom teda vyrazíme asi na to, že bychom teda měli konečně si jít sehnat nějaký ten dvouhvězdičkovej mining pistol, dvouhvězdičkou mining pistol. Jo, teď jsem to krásně řekl, jak by se to mělo říct. Nyní vydělal jsem si teďko trošičku víc, aby jsme si zároveň mohli potom koupit ten suit. A jdeme teda na to lidi, jdeme si koupit ten tool, což je tady tohleto za 5 kilo. Je to teda ten tool, který bychom měli teda být schopný ničit už teda věci, které mají teda dvě hvězdičky, což je super. Což je třeba tadyhle ten stone. Jdeme se ho třeba tady teďko zničit, hele, abyste viděli. Value 3 dokonce, wow. To je hodně dobrý, z toho budeme získávat dost peněz, ty kráso. To se krásně hodí. Takže, když půjdeme tady, máme tady další. Další, mám dalších 10 coinů. Nádhera, hej, další, pojď sem, 25. To se mi líbí, to se mi líbí, tohoto vezmem. A ještě jako poslední věc. Dobroš, vrátíme se zpátky. Měli bychom jít, 900. V tom případě máme teď komunitální peníze na to, aby jsme si koupili lepší suit, lidi. Upgrade suit. Je tam? Wow! To si děláš srandu! Lidi, čiště se takový ten robůtek. To je mega. To je mega lidi, to se mi vážně líbí. No, nicméně, tím bychom dneska lidi skončili, já doufám, že se vám videjko líbilo. A v tomto případě, že proč chci dneska končit, tak to je to, že takhle jsme si udělali nějakou věc na začátek. Příště bychom možná mohli pokračovat z tohoto simulátoru a uvidíme, jak to dopadne. Budu se na vás těšit u dalšího videjka a někdy příště. Tak jo, čus!